nebezpečné hry. Ne, s vámi si nebudu hrát, mám jiné plány. Své vlastní hry. Oko! To je vyřezlé oko! No to oko nemuselo vyhřeznout, stačilo použít oční airbag vyvinutý studenty oboru biomechanika strojní fakulty. Co to je za nesmysl? Oční airbag? OK, airbag vynecháme, ale stejně mohl vidět. Stačilo by, aby si hrál se mnou. Opravdu to nechceš zkusit s námi i ty?